Dobrý den, přátelé, Marek Odehná vás zdraví u dalšího finančního videa a dnes si řekneme, k čemu jsou a jak fungují takzvané předdůchody. Co to ten předdůchod je? Je to vlastně měsíční renta, kterou si necháte posílat od penzijní společnosti, kde máte to svoje takzvané penzíko, a slouží to nejčastěji k tomu, pokud pár let před důchodem už prostě nenajdete práci a přichází krizová doba, samozřejmě, tak můžete si z toho, co máte naspořeno, začít čerpat právě tady ten předdůchod. Důležitá věc, předdůchod není předčasný důchod, je to opravdu čerpání z vlastních prostředků a předdůchod jako takový tím pádem neomezuje vlastně výši toho standardního státního důchodu. Týká se to pouze takzvaných nových penziek v uvozovkách, což jsou vlastně smlouvy, které jsou uzavřené až od 1. ledna 2013, tomu se říká doplňkové penzijní spoření, no a pak ty staré penzíka, tak to jsou takzvané penzijní připojištění. Ten předdůchod můžete čerpat maximálně 5 let, a to minimálně 2 roky před tím standardním odchodem do důchodu, na který máte nárok. Zároveň musí být splněna ještě jedna podmínka, a to, že máte dost peněz naspořeno. A to tak, aby vlastně ten předdůchod po celou dobu, každý měsíc, co čerpáte, tak aby vlastně tvořila ta renta, ten předdůchod, minimálně 30% průměrné mzdy v tu dobu, která samozřejmě bude aktuální. Zároveň může říct, že po dobu čerpání toho předdůchodu za vás vlastně stát hradí zdravotní pojištění a zároveň ta doba, kdy ten důchod berete, se čerpá do té takzvané vyloučené doby. Co to znamená česky? Znamená to to, že jak určitě dobře víte, musíte mít odpracován nějaký počet let nebo od podnikána, abyste měli nárok na ten standardní státní důchod. A tím pádem, pokud ten předdůchod třeba těch 5 let čerpáte, aniž byste měli splněnou tu minimální dobu, tak ten předdůchod se vám do toho započítává a tím pádem se nemusíte bát, že by kvůli tady tomu čerpání jste nedosáhli na ten důchod standardní. To je pro dnešek všechno, jasně, stručně, zřetelně. Víc k tomu tématu zatím není potřeba dodávat. A já se budu těšit opět za týden. Jestli se vám tohle video líbilo, tak dejte like. Dole tady pod videem najdete zase textovou verzi tady toho tématu. Najdete tam odebírací tlačítko, aby vám neuteklo žádné z dalších videí. A já se budu těšit za týden opět na viděnou.